Tak, pokračujeme vesele dál, to znamená, tohle jsme si vlastně řekli v tom předcházejícím videu, co jak nastavit. A teď se tady podíváme jenom na způsob zobrazování. Všimněte si, způsob zobrazování, většinou ho budete mít takhle skrytý, takže si ho rozkliknu. A tady je způsob zobrazování, buď standardní, reklamy se zobrazí v pravidelných intervalech, anebo urychlené, zobrazovat reklamy co nejrychleji až do vyčerpání rozpočtu. Jinak řečeno, když se zase podíváme, zkusíme se ho trochu osvětlit, tak způsob zobrazování. Předpokládáme, že tohleto zelený to je nějaká naše reklama s nějakým naším textem. A když se na tu reklamu klikne, tak zaplatíme za proklik. Dejme tomu pro jednoduchost, předpokládejme, že zaplatíme za proklik něco kolem 5 korun. Tak a teď jde o to, že máme nějaký rozpočet, to znamená, jak jsme řekli v tom předcházejícím videu, třeba 50 korun za den. Jinak řečeno, to znamená 10 prokliků. Nebo 10 kliků na tu naši reklamu, jestli chcete. Jeden klik nás stojí 5 korun, když jich někdo udělá 10, tak zaplatíme 50 korun a tím pádem ty naše reklamy se přestanou zobrazovat. Jinak řečeno, my už víme, že tady tomu se říká takzvané CPC, to znamená cena za proklik. Tohle to je denní rozpočet. A tady máme počet prokliků. Tak, my jsme tam měli dva druhy způsobu zobrazování, standardní a urychlené. Co to znamená? Standardní tam v podstatě bylo napsáno, když se na to podíváme, tak u toho standardního je, reklamy se zobrazují v pravidelných intervalech. To znamená, že ty reklamy se víceméně zobrazují tak nějak pravidelně v průběhu celého toho dne. To znamená, tady máme začátek dne a tady konec dne. To znamená, že se zobrazí ta reklama třeba tady, pak třeba tady, tady, tady a třeba tady. Všimněte si, že jsou tady v podstatě nějaké mezery, kdy se prostě ta reklama nezobrazila, i když třeba mohla. Ona se mohla zobrazit, ale nezobrazila, protože máme napsané to standardní. To znamená, i když někdo hledá něco, co souvisí s tou naší reklamou, tak se mu to nemusí zobrazit, protože se to takhle rozkládá víceméně do celého toho dne, do celého toho časového úseku. Takže když si nastavíte urychlené, tak to funguje tak, když zase podíváme na ten popis, zobrazovat reklamy co nejrychleji až do vyčerpání rozpočtu. Jinak řečeno, když se bude moct ta reklama zobrazit tady, někdo ji třeba bude hledat, tak se reklama zobrazí, pak se zobrazí tady, potom tady, potom tady, potom tady. A tadyhle předpokládáme, že najednou třeba tady se vyčerpá ten rozpočet. Dejme tomu, že už se prostě na to nějakým způsobem 10x kliklo, například. Prostě nám jde jenom o to, že tady se vyčerpá ten rozpočet. A najednou tady už tím pádem se vůbec zobrazovat ta reklama nebude. Protože už se vyčerpal ten rozpočet, to znamená to urychlené, znamená, že se zobrazuje ta reklama v podstatě kdykoliv, kdy může, tak se zobrazí. A když nám ty lidi vyklikají ten rozpočet, tak se po zbytek dne už zobrazovat nebude. A další den, pochopíte, naskutí zase další 50 korun na den. To znamená, že tady je v podstatě hlavní problém v tom, že ono se ten, že ten rozpočet opravdu se může vyčerpat. Ale dejme tomu, že moc třeba může vyčerpat už v 10 hodin ráno. A po zbytek dne, když vás někdo bude hledat, tak už vás nenajde. Tady těžko říct, co doporučuji, jestli to snadné nebo urychlené. Většinou, co jsem slyšel, se používá spíše to standardní, ale jako záleží na vás, jestli třeba chcete zvolit to urychlené. Ale jde tady vlastně o to, že si představte takovou situaci, že někdo třeba ráno přijde do práce, zapne počítač, něco hledá, třeba řekněme třeba nějakou dovolenou, třeba zase tu dovolenou v Chorvatsku a teď najde vaši reklamu a řekne si, jo, jo, to je dobrý, klikne vám na ní, přijde na vaše stránky a říká si, jo, super, jo, to se mi líbí, no ale potom si říká, aha, už nemám čas, musím začít pracovat, tak potom, až přijde domů večer, tak chce se na tu vaši reklamu podívat znova. Jenže on si nepamatuje ty vaše stránky přímo, takže se je nemůže zadat. To znamená, říká se, no tak zase si nechám zobrazit tu reklamu jako ráno. Takže zase půjde na Google, zadáte stejný vyhledávací dotaz, ale vaše reklama už se nezobrazí, protože máte urychlené zobrazování a už ten rozpočet je vyčerpaný. To znamená, můžete volit v takovémhle případě třeba toto standardní, kde se to zobrazuje, alespoň takhle v průběhu celého dne. To znamená, když se vrátíme, tak bychom tady třeba zvolili takhle standardní.